fascinující. Víš, že v Pearl Harboru je asi 100 lodí? Kolik je na jedné lodi námořník? To máš různý. Na křižníku víc než na ponorce, ale v průměru tak 2000. A pak jsou letci, námořní pěchota, pozemní personál. Pořád počítám námořní. Holky, máme docela slušnou šanci. Jo, asi 4000 ku jedné. To je raj. Naschle na pláži, hoši! No a jsme na Havaji. Hele, ty nemáš co mi na mašinu malovat nějakou prsatici, ale když už ji maluješ, tak ať má v obě kozy stejný.